6. týdne s knížkou. Za tenhle ten týden s knížkou mám přečtenou opět jednu knížku, tunu rozečtených a nějaké, které jsem si donesla z knihovny, protože naše knihovna začala nabízet bezkontaktní půjčování, což jsem hned využila a hned jsem si nějaké knížky zarezervovala, takže jsem si nějaké odnesla domů. Takže jdeme na to. Jako první tak vám ukážu přečtenou knížku a to je knížka Tajemství rodu od Petry Brownové. Co se týká této knížky, tak se jedná o knížku edice České televize s pod názvem Jak si sestavit rodokmen, kdy tato knížka vlastně předchází otázce, kdo jsme a kam směřujeme. A když společně s tou knížkou zalistujeme, tak jak jsem říkala, že taky knížka jde vyšla v edici České televize a byla vydána v roce 2013. S tím, že celkem má knížka nějakých by oko 233 stránek. Co se týká této knížky, tak v této knížce vlastně je základní právě otázka, jaký je náš životopis, rodokmen. Jsou to vlastně základní filozofické otázky, na které si mnoho z nás nedovede odpovědět a tahle ta knížka má za úkol přinést aspoň částečně odpověď v pátrání ve vlastní rodině, ve vlastní rodové větvi a vedou se zde v podstatě rozhovory pátrání po tom, kdo jsme a kam až naše kořeny sahají. Knížka byla právě inspirována nebo spíše psaná nám souběžně s cyklem, který byl vysílaný v televizi na základě dokumentárních filmů Tajemství rodu. A líbí se mi tady, jak právě příběh jedné rodiny v podstatě jak by vyplňuje příběh velkých světových dějin. A můžeme tady vidět právě Karla Šípa, Michala Vývega, Viktora Prajze, Květu Fialovou, Tomáše Halíka, Ester Janečkovou, Davida Kolera, Radoslava Bangu, Terezu Kostkovou, Davida Vávru nebo Jolanu Voldánovou. A na konci je vlastně právě i rozhovor, jak si sestavit vlastní rodokmen. Co se mi na té knižce líbilo, tak právě vždycky uvození fotografie, já vám to ukážu. Vlastně začíná kapitola, tady máte třeba Terezu Kostkovou, kterou můžete znát jako herečku a dceru Petra Kostky a Carmen Majerové. Takže takhle se začíná kapitola, nebo respektive ta samotná osobnost. Co se mi líbí, tak je to, že knížka je doplněná i dobovými fotografiemi, dobovými popisky. Tady máte vlastně právě vypsány i ty příbuzné. A co je taktéž pěkné, tak je právě takhle vykreslený rodový strom, což přímo perfektně doplňuje právě samotné čtivo. A tady máte právě i úryvky z historie, z samotné historie. Třeba tady v tomto případě z dopisu lidických dětí, památník Lidice, anebo tady v tomhletom rámečku je právě část historie vybraná, která se vztahuje přímo konkrétně k Tereze Kostkové. Tady opět můžete vidět vlastně její předky. A je docela zajímavé, že právě Tereza Kostková je do rodiny nějak přes nějaké XT koleno s rodem Harušinských. Což je velmi zajímavé. Mě osobně nejvíc dostal život, nebo spíš rodokmen Radoslava Bangy, což na to, že je právě částečně Rom, tak má hodně zajímavé kořeny, kmeny a člověk se tady hodně dozví. Knížka je poučná, opravdu je to parádně vykresleno, parádně doplněno i tím rodovým stromem, takže člověk může vědět, kdo kam směřuje. A z téhleté knižky jsem byla nadšená a hodně tím 5 hvězdičkami z 5. No a pak, jak už jsem řekla, tak tady mám opět zase
studnu rozečtených knížek, jednu, na kterou se chystám, a nějaké nové knížky. Takže jdeme na to. Jako první tak je od Jennifer Hillier Pronásledovaná, od Kierika Cera, od Robin Bridgeson Kateřina Předbouří, od Nicholas Sparks Ve tvých očích, od Zdenky Hammerové Příliš tenký let, od Marisy Meyer Renegáti, od Petra Šámala Jak se žije zas nevaltic, od Rosely Postorino U Hitlerova stolu, Julie Quinnové Falešná manželka a od Tomáše Řepky Neuhýbá. No, se opět trošku to skoriguju, tak se chci vrhnout na knížku Zjízvený král. No, jak už jsem říkala, tak jsem si přinesla i nějaké nové knížky z knihovny a ty vám chci ukázat taktéž jako první, tak tam mám tady knížku od Favel Paretové a V srdci láska, kdy mají okřehký příběh, kdy byly dvě holky, dvě dívky, dvě sestry a jedna žije v Praze a druhá v Melbourne. Takže na tohle jsem velmi zvědavá. Pak tu mám knížku Faktu od Mirandy Twisové, a to konkrétně Nejkrutější muži a ženy v dějinách. Na to jsem taky zvědavá, hlavně měli Láka, Rasputin, Hitler, Stalin a Dracula. Pak tu mám knížku, která už prolítla booktube sférou a booktubem, a to konkrétně Zuzanin dech od Jakuby Kapalpy. Další, co tady mám, tak knížku to Simona Mavera. Tento autor napsal knížku Skleněný pokoj, což je vlastně o Violetu Genhardt. No, tahle knížka je dívka, která spadla z nebe. A opět je to vlastně z druhé světové války, takže na to jsem opět zvědavá. Pak tu mám knížku, která mi má pomoct, protože dcera bude mít teď v únoru 2, příští víkend. Skoro příští víkend 25. února bude mít 2 a do svých 3 let by měla mít nějaké dovednosti, aby mohla nastoupit do školky. A počala jsem si právě knížku od Markéty Skládalové, Máma už to zvládnu sama, a nebo jak vychovávat samostatné, spokojené a úspěšné dítě. Na tohle jsem ohromně zvědavá. A jsem zvědavá, zda se z toho něco vezmu a zda se něco dozvím, takže uvidím potom co a jak. No a poslední knížku, kterou tady mám, tak je to knížka, o které mi řekla manželka manželovýho bratrance. Ano, je to trošku složité, ale oni tu knížku kupovali v podstatě jakoby tchanům na Slovensku. A je to knížka od Alan Dempsey, Láska proti říši, Růže bílá, černý les. A na tuhle knížku jsem ohromně zvědala, proč jsem na ně slyšela prostě samé pochvalné recenze. Tohle by tedy bylo. Tenhle ten týden s knížkou bylo všechno. Já vám děkuji, že jste se na tohle video podívali, a zase někdy u nějakého dalšího. Čau.